Ve všech reklamních příručkách, co jsem kdy viděl, tak se vždycky uvádí jako příklad strop Sixtinský kaple, což je reklamní práce na zakázku. Je to reklamní práce, udělejte jako mega billboard na stropě, který bude říkat, že Bůh je super. A bylo to za prachy, bylo to na zakázku a je to umění. A mělo to jeden jasný cíl. Nebylo to jako namalovat hezký obrázky, které budou tak nějak jako budit nějaký emoce, ale bylo to jako namalujte na ten strop něco, co prostě jasně řekne, že Bůh je tak velký, že by si z toho měl vždycky sednout na prdel. Jako. A tady jsou za to prachy.